Vítám vás opět na kanále Sparta for Fans, dneska je tu se mnou Matěj. Čau. U tohoto speciálního videa máme tady Super Club rozšíření do hry Super Club, tedy tohle je rozšíření La Liga, oficiální soutěž, tadyhle dole možná to není vidět, ale jsou všechna loga vlastně klubu, který budou zastoupena v tomhletom balíčku. Co se tu nachází, jsou tu kartičky hráčů, které vám ukážeme detailněji, potom zabereme stůl, takže si je všechny ukážeme, každý tým reprezentuje, myslím, nějakých 11-12 hráčů a mrkneme určitě na hvězdičkové ratingy, jak to komu přidělili, takže asi můžeme jít na to. Takže začínáme, máme tady krabičku už od toho alobalu pryč a první, co vidím, je to tady ke mně, jsou kostky, které ve výsledku úplně jako nepotřebujeme, protože kostičky máme všichni. Ale jsou hezký. Jsou speciální, takový černý se zlatou, takže ano. Uvidíme, jestli si je někdo vezme. Já tady vyndám nějaký pravidílka. Game Rules. Budou ještě asi doplňková pravidla. Asi nějaký doplňkový, jasný. To nás úplně nezajímá. To netrápí. Tady je ještě teda draftovací destička, což vy neznáte, protože to je potřeba až jakoby při hraní, ale je to speciální La Ligová, samozřejmě s všemi kluby zastoupenými. A tady už se nám ukázaly kartičky. Tak začneme třeba... Jdeš na to, jo? Valencie. Tak pojď. Na to. Rozděláme. Dobře. Dobré. Pryč. Takže první je z Musach nějaký. Valencie. Valencia. By tam bylo, je to tam vidět? Je. Nelesklo. Musach má 3 hvězdy s potenciálem na 4 hvězdičky. Ten by mohl být dobrý. On má i ty, jakoby, pro vás je to sice nepodstatný, ale pro tu hru je to celkem důležitý. On má ty boční hvězdičky chemie. Tak a je to záložník. A je to, ano, žlutá je záložník. Tudíž když pak spárujete ve hře takhle hráče a mají ty hvězdičky boční, tak tam vám to dává jednu celou a zvýhodňuje vás to ve hře, ale přesně tak. To není tak podstatný. Tak další je tady Hugo, taky z Valencie. Je to... Tohle je defenzivní záložník. Defenzivní záložník. Jo, to je novinka. Jo. To je novinka v pravidlech. Má 2 hvězdičky s potenciálem na 3, což je takovej slušnější, hlavně do začátku. Má ty chemie taky. Jo, v tom je to lepší, to je pravda. Tady máme z Valencie Paulista, golman. Ne, obránce. Jo, červený je vlastně. Jo, ten hrál v Arsenalu. Je tam pěkně vidět, 3 hvězdy bez potenciálu na zlepšení. Starý pasťák. Vázquez. Taky obránce. 2 hvězdy, potenciál na 3. Takže to je fakt spíš do začátku. Tak. Dále je tady Diagaby. Dobrý jméno. Že jo, docela na výslovnost v pohodě. Taky obránce, 3 hvězdy, celá v pohodě. Ježišmarja. Camembert. Ne, ten má 2 hvězdy. Jak se to čte? Kemert. Cement. 2 hvězdy, má cement, což je takový nic moc, taková lávka max. Ale ovšem tady je Thierry. Má i jednu, Rárny jenom. Má i 1 hvězdičku na boku, tady na chemii a 4 hvězdy, což už je velice slušný. Good player. Ano. A to teď tady máme poslední hráč z Valencie a je to golman. Mamardašvili. Který má dokonce potenciál ještě na zlepšení na 4 hvězdy, což už je na golmana Já jsem very solid. Tohle Mamardašvili ho koupil v minulém saveu v FMku do Aston Villa. Za půl roku jsem ho prodával
Za trojnásobek. Děkuji. No, já jsem ho vyhodil doslova, protože... Jo, že nebyl dobrý, já myslím, že to... Ale jako jinak je ceněnej. Takže tohle byla Valence, že možná to můžeš zbalit na hromádku. Určitě. A budeme si takhle rozkládat tam zase další tým. Ještě jenom ukážu, takhle vypadají z druhé strany kartičky. Jo, Fako. tak vypadají všechny. Takže jedeme dál. A máme tady Sevillu. Sevilla. Rafa Mir ze Sevilly, útočník. To už vypadá dobře. Velice dobře, 3 hvězdy a potenciál na 5, což už je hodně cool. Very cool. A nebo že ta La Liga. En-Nesyri. En-Nesyri. Ten dával teď golíky Manchester United. Dokonce. Takže ten má 4 hvězdičky a hlavně tady má ještě na chemii 1 hvězdičku na straně, takže je taky very cool člověk. Velmi dobrý. A dále tady máme Rakitic. Ivan Rakitic, 4 hvězdy, záložník, hodně dobrý, je to jenom teda střední. A hlavně má 2 hvězdičky na chemii na boku. Tak to je dobrý hráč. Ten se bude hodit. A další známý, Lamela. Ten teda hvězdičky nemá na boku na chemii, ale i tak 4 hvězdičky, záložník. Poměrně. A tu první část hry, dejme tomu ty první 3 sezóny, solid. Oh shit. Papu Gomez, ten vypadá teda, že to je starší borec. To už je starší. Ale má 5 hvězd, což je hodně dobrý. Tam maximum je 6 hvězd v této hře u hráče. Ano, maximum je 6. Delaney. Další známý. Thomas Delaney. 4 hvězdy a taky na bokách 2 na chemii, takže to jsou velice solidní hráči v tomhle týmu. Goodale. To je poslední záložník, 3 hvězdy. Do začátku super. Jo, určitě. Fernando, to je teda defenzivní záložník tohle. Ano. 4 hvězdy, to se dá využít i v lejtu klidně, nebo minimálně super na lavičku potom ke konci hry. Takový ty hodně OG si ho pamatuju ještě kdysi z Manchester City. Jo. To když začínali královat, nebo řekněme připluli určité peníze do City, tak on tam byl. Celkově má ten tým starší lidi tam v té záloze. Delaney, Rakitic, už není nejmladší, tady Papu Gomez, sice 5, ale 55 taky Fernando. Věku. No, další Acuna. Taky nevypadá úplně na 20 borec, ale má 4 hvězdy a 1 na chemii, je to obránce teda. Rekík, ten už vypadá líp, má 3 hvězdičky a potenciál na 4 a hlavně má na obou stranách hvězdičky na chemii. Jesus Navas, též ze City, OG. To asi není ten Navas. Jo, to je on. Jo. 60letý Navas. No. Wow. Tak stále 4 hvězdy a dokonce 1 i na chemii, takže to je taky úplně super. To je solid. Bono. Jeden z těch nejlepších golmanů mistrovství světa teď. Ano, a vypadá stále mladě a 3 hvězdičky na golmana, úplná pohoda v této hře. Takže dál to máme Real Valladolid, takový jeden z těch slabších týmů, takže tady je Oscar, 2 hvězda, útočník Sergio Leon, taky 2 hvězda, maximálně do toho začátku tyhle ty borce, no. Sanchez, ten má aspoň chemii 1. Aguado, taky 2 hvězda. Roque Mesa, ten vypadá trošičku líp. Má sice 3 hvězdy, ale má na obou stranách na chemii, takže to je vlastně potenciál 5 hvězd, když to spojí ještě s těma, co budou mít. A tohle bude asi nejlepší hráč tohohle týmu. Plata, 3 hvězdy, potenciál na 5
a má i 1 hvězdu na chemii, což je teda asi nejlepší z tady toho. Tady ještě defenzivní záložník, ten taky nevypadá úplně zle. 2 hvězdy, potenciál a 4. A jo, jméno jsem neřekl, je to Mouchu. Escudero. Obránce. 3 hvězdy. El Jamík. 2 hvězdy. Nic moc. Ty kráso. Joaquín. Já se když čtu na četečku Trippier. 3 hvězdy, potenciál na 4. Perez, 2 hvězdy, ale má aspoň 1 na chemii. A poslední je Asenjo. 3 hvězdy a 1 chemii dokonce. Že musíme podotknout jednu věc, ve hře golmani mají maximálně 4 hvězdy. Tak. Tudíž trojhvězdní ještě s chemií. To není tak zlé. Další tým Real Sociedad, hnedka první hráč tady, útočník Oyarzabal. Úplně super, 5 hvězda s 1 chemií, velice silný. Dobrý. Bryce Mendes, 4 hvězda, taky super. Wow, také, potom jsem možná slyšel. Také hodně, no. Také. Sice 2 hvězda, ale potenciál na 5 a má 1 hvězdu ještě na chemii, velká pecka. Také jsem po něm slyšel také. Silva. David Silva. To je ofenzivní záložník. To je ofenzivní záložník. Ofenzivní záložník. Ano. Takhle ta zelená, světlejší. 5 hvězd, no. Ten bude super. Ten bude hodně dobrý. Ilara, 4 hvězdy. Super záložník střední a 2 hvězdy na chemii na obou stranách. Zubimendi. 3 hvězdy a potenciál na 5. Merino. 4 hvězdy, potenciál na 5 taky. Poměrně silný tým mají. Rico, no, ten má jenom 2 hvězdy, ale aspoň 1 tu chemii. Na jedné straně hvězdu. Le Normand. 3 hvězdy bez chemie. Tyjo, dobrý. Zubeldia. To neznám. Defenzivní záložník. 3 hvězdy. Potenciál na 5. Trošku v tady tom by mohla být nápověda do FMK, když bych se chtěl někoho kupovat. Taky mě to už napadlo. A Aritz. 3 hvězdy, potenciál na 4 a hlavně má 1 chemii, což je super. A nakonec Remiro, golman, 3 hvězdy. Takže přikročíme k dalšímu balíčku. Budeme začínat Realem Betis. Já teď vůbec nevidím, kde je ten... Někde uprostřed byl. Ale já ti pomůžu, to není problém. Dobrý. Kdybyste tady nebyl, tak to ani neotevřu. Takže začínáme tedy. První hráč z Real Betis je Iglesias, útočník, 4 hvězdy plný, bez chemie, ten tam nic nemá. Potom je Juanmi, další útočník, 3 hvězda a má tam i 1 chemii, to je vždycky dobrý. Potom tam máme trošku slabšího Rodriho, ten má 2 s potenciálem na 4. Teď přichází Big One, Nabil Fekir, 5hvězdičkový ofenzivní záložník a ještě s 1 chemií. Tyjo, Fekir, ten se nikdy neposunul do žádného top klubu. Ne. Na to, že je jako dobrý. On šel z toho Lyonu, myslím, do toho Betisu. No. Pak je tu William, toho všichni určitě znáte díky tomu Mastéši. To je záložník, který je 3hvězdní. Pak tu máme Rodrigueze, zase 3hvězdičkový záložník. Pak je tu Edgar, defenzivní záložník, 3 hvězda s potenciálem na 4. Delgado, 2hvězdičkový obránce. Alex Moreno, 3hvězdičkový obránce s 1 chemií. Pak je tu Pecela, další 3hvězdičkový obránce. A Aitor, takový slabý, ale má tam chemii. Aspoň něco. A tady je Rui Silva, 3hvězdičkový golman, což není vůbec špatný. Pokračujeme dalším týmem, což je Rayo Vallecano.
Tady žádný velký borci nebudou pravděpodobně. Máme tu Kamila, 2hvězdičkový na 4. Pak je tu Radamel Falcao, možná jste ani už všichni zapomněli, kde se toulá. Radamel je 3hvězdičkový, ale je to tmelař, má chemii na obě strany, takže určitě stojí za uvážení. To je cool. Přesně. Pak je tu Isi, 3hvězdičkový útočník. Oscar Trejo, 3hvězdičkový záložník, ale s chemiema. Pak je tu Oscar, 2hvězdičkový záložník. Pak je tu Paté Sis, 1hvězdičkový, to je snad první 1hvězdička. To jo, no. Unai Lopez, 3 hvězdičky s potenciálem na 4. Pozor, teď je tu jeden dobrý. Fran Garcia, 2hvězdičkový obránce s potenciálem na 5, což se rozhodně hodí, ještě s chemií. Very cool. Very cool. Pak je tu další Satena, nevím, 2hvězdičkový obránce. 3hvězdičkový Lechiuna. To je hrozný jatkatý jména. Valiu, 2hvězdičkový obránce. A pak tu máme Dimitrievsky, 2hvězdičkový golman. Další tu máme tým Osasuna, je to první hráč, je ofenzivní záložník Aimar, 2 hvězdičky, potenciál na 4. Pak je tu Chimi Avila, což je útočník hodně potetovaný, takže 4hvězdičkový s chemií. Můj Gomez, jako můj bože, můj god, 3hvězdičkový záložník. Toro, 3hvězdičkový záložník s chemií, velmi dobré. Pak tu máme jako zajímavého Moncayola, 3hvězdičkový střední záložník, potenciál na 5. Kike Barcha, 2hvězdičkový záložník. Nacho Vidal, 3hvězdičkový obránce s chemií. Juan Cruz, 2hvězdičkový. David Garcia, 3hvězďák s potenciálem na 4. Unai Garcia, bohužel jenom 2hvězdičkový. Pak je tu defenzivní záložník Peña, který má ale chemii aspoň, dobré. A golman Herrera, 3 hvězda. Pak tu máme Majorku, pana Mastéše, útočník Abdon, ten Mastéš doufám je vidět z toho nejlíp, to je potřeba. Muriky, ano. 3hvězdičkový útočník, Muriky. Dani Rodriguez, 3hvězdičkový ofenzivní záložník. Bataglia, 3hvězdičkový záložník. Grenier, 3hvězdičkový záložník. Lee Kang-in, 2hvězdičkový záložník s potenciálem na 4, ale má obě chemie, velmi dobré. Costa, obránce 3 hvězdy. Capete, ten je hodně kaput. Po Capete. Má jenom 1. Railo. Valiant, to je myslím Slovák, slovenský reprezentant. 2 hvězdičky s potenciálem na 4. Maffeo, 3 hvězdičky obránce s chemií. A golman Rajkovič. Další tým je Girona Stuani, 3 hvězda, ale má tam tu chemíku, to je dobrá. Přesně. Pak je tu Castellanos, další útočník, 3 hvězdový. Riquelme, 2 hvězdičky, potenciál menší na 3. Samu Saiz, 3 hvězdní záložník. Couto, 3 hvězdní na 4. Terac, 2 hvězdička na 4. Alex Garcia, 2 hvězdičky, záložník s plnou chemií. Valero, poslední kartička Valero, 3 hvězdičkový záložník. Ovšem přátelé, teď se držte, teď přijde velká nálož hvězdiček. Máme tu Real Madrid, takže jako první samozřejmě všem známý Karim Benzema, 6 hvězdiček, absolutní maximum. Jako druhý je Vinicius Junior, ten má 5 hvězdiček s potenciálem na 6 plus chemii, totální borec. Valverde, ofenzivní záložník, plných 5 hvězdiček. Luka Modrič, 5 hvězdiček, plná chemie na obou stranách. Šílený. Kamavinga, 4 hvězdičky s potenciálem na 5, záložník. Tchouaméni, to samý, taky potenciál na 5. Toni Kroos, 5 hvězdiček, plná chemie. Lucas Vázquez, obránce, 4 hvězdičky. Rüdiger, 5 hvězdiček, obránce.
defenzivní krajní, defenzivní záložník David Alaba, 5 hvězdiček, jak jinak. Pak tu máme ještě Mendyho, 4 hvězdičky s potenciálem na 5, je tam i chemie. A samozřejmě Thibaut Courtois, 4 hvězdičkový golman, to znamená nejsilnější golman ve hře, jaký může být. Celkově Real úplně šílenost. Takže rozděláme naší balíček, čeho jsme si nevšimli, takže Girona nemá 6 hráčů kvůli tomu, že by tam prostě fakt neměli tolik hráčů, ale že je to v dalším balíčku, takže ještě dojedeme Gironu. Je tam David Lopez, 3 hvězda, defenzivní záležník. Bueno, není moc Bueno, protože má jenom 1 hvězdičku. To je už špatný. Ty kráso. Juanpe. Záleží, teda, no, z toho zblblý obránce s 1 hvězdou aspoň. Chemie a poslední, teda už opravdu, tak je Juan Carlos Colman, 2 hvězdy. Takže dále tu máme Getafe. První teda je Portu, se týpek asi splet v týmu, ale dobře. Útočník, 3 hvězdy a chemie na obou stranách. Enes Unal. Ta La Liga je fakt příšerný, ty jména. 3 hvězdy, potenciál na 4. Majoral. Útočník, 3 hvězdy, potenciál na 4. Arambari. Záložník střední, 3 hvězdy, potenciál na 4. Rambo. Ty krávo. Maximovič. Záložník 3 hvězdy, potenciál na 4. Aleňa. 2 hvězdy, ale aspoň na obou stranách chemie. Obránce Angileri. 3 hvězdy a 1 chemie. Ježišmarja. Iglesias, 1 hvězda. Zpěvák, ne? Ano. Domingos. Taky zpěvák. A ještě ke všemu má aspoň 3 hvězdy, potenciál na 4 a 1 chemii. Mitrovič. 2 hvězdy. Diene. 4 hvězdy. A David Soria, ten se omlouvá rovnou. Soria, 3 hvězdy. Další tým tu máme Espanyol a hnedka první Nico, 3 hvězdy, potenciál na 5, útočník. Velmi pěkné. Joselu, útočník, 3 hvězdy. Ruben, sice 1 hvězda, ale potenciál na 3, takže když by se rychle vytrénoval, tak solid docela. Oh my, Edu Exposito. Střední záložník, 3 hvězdy. Darder, ten je docela dobrý, 4 hvězdy a na obou stranách chemie. Defenzivní záložník Calero, 3 hvězdy. Vini de Souza, bože, 1 hvězda a na obou stranách chemie. Olivan. Olivander. 2 hvězdy má Olivander. Hulka od Olivandera. Cabrera. 3 hvězdy, 1 chemie, to je docela cool. To je dobrý. Gomez. Také 3 hvězdy, obránce. Oscar Gil. Aspoň má dobře čitelný jméno. 3 hvězdy, potenciál na 4 a chemie. A poslední je golman Le Comte. 3 hvězdy. Dále tu máme tým Elche a hnedka první hráč je Ponče. 2 hvězdy, potenciál na 3. Tohle je rasismus, dělat si prdel z jmen. Roger. Útočník, sice 3 hvězdy, ale má chemii na obou stranách. Ježišmarja, Fidel. Střední záložník, 2 hvězdy. Gumbau, taky 2 hvězdy. Mascarel, 2 hvězdy, ale na obou stranách má ještě chemii. Colado, 3
3 hvězdy a 1 chemie. Pere Mila, to je ofenzivní záložník. Moje Mila má 2 hvězdy. Rocco, obránce, 2 hvězdy. Bigas, také 2 hvězdy. A John má jenom 1 hvězdu. John. Palacios má 2 hvězdy a 1 chemii. A Edgar Badia, golman, taky 3 hvězdy. Dále to máme Celtu Vigo a hnedka první je Iago Aspas, toho si možná i pamatujete, 5 hvězda, velice super. Ježišmarja. Fran López, 1 hvězda, útočník. Tapia, to vypadá velice dobře, 4 hvězdy a na obou stranách chemie. Červy mají 3 hvězdy a 1 chemii. Miguel, ofenzivní záložník, to jsem neřekl u té karty předtím, a 2 hvězdy. Solari, záložník, střední 2 hvězdy. Defenzivní záložník. Fran Beltran, 3 hvězdy, potenciál na 4. Javi Galan, 3 hvězdy, obránce a 1 chemie. Aido Junior, 2 hvězdy, potenciál na 3, obránce. Núñez, 3 hvězdy a potenciál na 4. Hugo Malo, poslední obránce, 3 hvězdy a 1 hvězda, chemie. A poslední je Marchesin, golman, 3 hvězdy. Poslední tým z tohohle balíčku tak je tým Cadiz a hnedka první je Lucas, ten má 3 hvězdy a chemii na obou, to je parádička. Lozano, útočník taky, 2 hvězdy. Negredo. A to mi nepřijde jako, no to je jedno. 2 hvězdy a 2 hvězdy chemie na každé straně. Mapil! 1 hvězda. A to je náš Mabil. To je náš Mabil. Oh. Takže top kvalita, borci. Jo. Arza Mendia, 2 hvězdy, střední záložník, potenciál na 3. Jose Mari, taky záložník, 2 hvězdy. Defenzivní záložník Falli, 2 hvězdy, potenciál na 3. Espino, obránce, 2 hvězdy a 1 chemie. Hust, 1 hvězda, potenciál na 3. Luis Hernandez, 2 hvězdy. Tady celkově ta obrana není nic moc. Špatný, no. Zaldua, 3 hvězdy, aspoň něco. A poslední golman Ledesma, 3 hvězdy. Takže rozděláme poslední, je to poslední balíček, takže pojďme na něj a ukážeme si poslední sadu hráčů. Poslední balíček, ještě tady máme restík, je to tedy Valencia a Lino, útočník, 3 hvězdičky s potenciálem na 4. Hugo Duro, 3 hvězdičky, útočník, Castillejo, 2 hvězdičky, bývalý hráč AC Milan. A Kluivert, to určitě všichni dobře znáte, 4 hvězdičky a chemie, což je velmi výhodné. Pak tu máme Villarreal, Gerard, 5 hvězdiček, kdo se díval na naší sérii z Peska, tak si pamatuje, že nám dal gol. Jackson, 1 hvězdička, útočník s potenciálem na 4. Lo Celso, 4 hvězdičky, záložník. Jeremy Pino, 4 hvězdičky s potenciálem na 5, 1 chemie. Capoue, 3 hvězdičky, ale má tam ty chemie, velmi šikovný hráč. Pareho, 5 hvězdiček, záložník. Coquelin, 3 hvězdičky, záložník. Juan Foyt, 3 hvězdičky, obránce chemie. A Albiol, 4 hvězdičky, double chemie, velmi výhodné. Pak je tu Pau, 4 hvězdičky, velmi dobré. Pedráza, 3 hvězdičky, taky slušný.
a golman Rulli 3 hvězdičky. Pokračujeme dalším týmem, což je Almeria, 3 hvězdičkový útočník Diego, jakýsi Diego s tvrdým I. Pak tu máme Ramazani, 3 hvězdičky s potenciálem na 4. Pozo, 2 hvězdičky, záložník. Samu, 2 hvězdičky a chemie. Equaras, 1 hvězdička, záložník. Robertone, to je 3 hvězda s potenciálem na 4. Chumi, 2 hvězdičky. A Kieme, 2 hvězdičky, defenzivní záložník s potenciálem na 3. Babic, 2 hvězdičky. Bobica. Eli, 3 hvězdičky, obránce, ale je tam ta chemie po stranách. Kajky, 2 hvězdičky s potenciálem na 4. A Fernando Golman, pouhé 2 hvězdičky. Jedeme na další mega tým Atletico de Madrid. To znamená, začínáme Antonio Griezmannem, 5 hvězdiček, velmi silná kartička. Joao Felix, 4 hvězdičky s potenciálem na 6, ještě chemie. Morata, 4 hvězdičky, útočník, všichni známe. Saul, ofenzivní záložník, 4 hvězdičky. Potom je tu Lemar, 4 hvězdičky, s potenciálem na 5. Koke, 5 hvězdičková kartička, velmi pěkná. Llorente, další 5 hvězdičková, záložník. Molina, 3 hvězdičky s potenciálem na 5. Axel Witsel, 4 hvězdičky a jsou tam obě chemie, taky pěkná karta. Reinildo, 3 hvězdičková. Savic, takový old school player, 4 hvězdičky a chemie. A samozřejmě nejlepší golman na světě Jan Oblak, 4 hvězdy. Takže předposlední tým a tím je Bilbao a hnedka první hráč je Williams, útočník, 2 hvězdičky, ale potenciál na 5. Berenguer, taky útočník, 4 hvězdy. Muniain, 4 hvězdy, ofenzivní záložník. Moonshine. Další Williams, útočník, 4 hvězdy. Zarago, střední záložník, 2 hvězdy, potenciál na 3. Sanchez, 2 hvězdy, potenciál na 4, ale má na obou stranách chemii. Dobré. Vesga, záložník, střední, 3 hvězdy. Obránce Martinez, 4 hvězdy a 1 chemie, parádička. Jeraj, obránce, 4 hvězdy. Vivian, 2 hvězdy a potenciál na 4. Demarcos, 3 hvězdy a 1 chemie. A poslední je Unai Simon, 4 hvězdy. Golman, Unai Simon. A jako poslední je tu Barcelona a hnedka jako první je tu Dembele, který má 5 hvězd a potenciál na 6 a 1 chemii. Super. Robert Lewandowski, 6 hvězd. To je hrozný cheat code. Rafinha, 4 hvězdy, potenciál na 5 a 1 chemie. Kessie, střední záložník, 5 hvězd. Pedri, 4 hvězdy, potenciál na 5 a na obou stranách chemie. Gavi, 4 hvězdy, potenciál na 5. Sergio, Busquets, jo? defenzivní záložník, 5 hvězd. Jordi Alba, 4 hvězdy a 1 chemie. Erik, taky 4 hvězdy a potenciál na 5. Christensen, 4 hvězdy. 4 hvězda. Araujo, 4 hvězdy, potenciál na 5 a chemie. Poslední A hráč. poslední je Ter Stegen, 4 4 hvězdy. Takže to byla poslední karta Do výběru. Ano. Můžete nám určitě napsat do komentářů, který
kartičky se vám líbily nejvíc, předpokládám, že tahle zrovna bude nahoře. A jak souhlasíte s danými ratingy, bohužel Mabil asi nás nevytrhne úplně s tou 1 hvězdou. Asi ne, no. Bohužel, a i tak určitě mu dejte like prostě. Určitě mu dejte like. Takže děkujeme za sledování a kdo jste tu nový, zvažte odběr a do příště se mějte. Čau.